Ejho, jukáci, jukáčky, já jsem Ikona, dneska vás vítám po 3 měsících u dalšího pokračování Samary v Minecraftu. Ano, tahle série už nevyšla 3 měsíce, protože do toho prostě skákaly další jiný série. Každopádně dneska jsme tady už konečně s novým dílem. To je připomíná, že za ty 3 měsíce na tomhle kanále asi přibylo dost nových fanoušků. Takže pokud si o téhle sérii vůbec nevěděl a neviděl si žádný předchozí díly, tak ji prosím dokoukej. Právě teďka vpravo nahoře máš kartu, myslím si, že by tě mohla bavit. Určitě to stojí za to, takže to prosím fakt dokoukej, abys tenhle díl mohl pochopit. A taky jako vždycky budu moc rád, když zanecháš like. Na minulém díle jste za ty 3 měsíce dali 5 000 lajků. Tak co myslíte, zvládnete to tady? Já vám věřím, takže hnedka teďka běž dolů a hezky zmáčkni ten like, to by to zabere jenom chvilku a mě to hrozně moc potěší. No a jako vždycky říkám, prodej můj merch, ale hrozně rychle ho vykupujete, takže pokud chceš fakt nějaký kus mýho merče, tak doporučuju si ho kupovat co nejrychleji. Protože se může stát, že pak už nebude. Takže odkaz na merch jako vždycky buď dole v popisku, nebo vpravo nahoře v kartičce. No a tohle bude takhle nebo všechno a užij si další pokračování Samary. Tak jo, hoši, jdem rychle odsaď teda. Hoši? No, proč hoši? Kde je Kuky? Jaký Kuky? Však teď ho hledáme celou dobu. Počkej, ne, kámo. Vždyť my jsme hledali tebe, jakože... Já si ze mě teď srandu, nebo co? No, ty si ze mě děláš srandu, kde je sakra Kuky? Jak já teďkom celou dobu hledáme Kuky, o sakra, jsme tu sami dva, co děláš? Co jsi teďka domluvili za prank, borci? Kde je Kuky, kde se schovává? Hej, kamo, celou dobu jsme šli s Kukym hledat tebe. Tady jsi ležel svázaný tady někde v těchto místech. Co ne, to... celou dobu hledáme Kukyho. Celou dobu hledáme Kukyho. Ne, kamo. Klidně to zopakuju ještě jednou. Kamo, celou dobu tady jdeme spolu, povídáme si všechno a ty teď... Ne, hej, teď naposledy. Počkej, je tohle vtip? No, to sami můžu říct já? Kámo, to sami teď řeknu já. Neříkej mi, že to je zase nějaká moje špatná vidina. Počkej, a kde je Kuky, kámo? Kde je Kuky teda? Nevíš? Kde je? Však ho hledáme teď celou dobu, že jo? No a teda počkej, nevíš, v tom případě... Je tohle to jakoby z těch kanceláří, jak jsme šli? Je tohle... Ano, my jsme šli, jo, odkali se... No a počkej. No? No my jsme šli jakoby odsud, ne? No, jo, ano. A byli jsme v kancelářích a hledali jsme tebe s Kukym. Jakože... Ne, celou dobu, právě jsme šli stuď, ale dáme teď celou dobu Kukyho, tak buď se prostě rozhodneme a jdeme ho hledat, protože už tady řešíme blbosti, když už to dávno víš. Kamo, taky se se mnou jakoby divil, že, proč to tady najednou takhle je z okna, jakože tady tohle, ta jeskyně a tohle všechno, ses taky divil? Jako, jo? Počkej, neříkej mi kámo, že já jsem měl vidinu a viděl jsem jakoby místo Kukyho tebe celou dobu. Protože reálně, poslouchej mě, víš jak jsme s ním viděli tu kazetu? Prostě s tou nahrávkou o tý ženský a všechno. Ano, tak ano. Od té doby se dějou prostě samý divný a divný věci. Dokonce mě na telefon myslíš, někdo prostě volal. A myslíš, že ti to volal. Tak změnilo myšlenky, že? No kámo, každý den se to stupňuje a ona nám jakoby první den hnedka, co jsme viděli tu kazetu, volala, že 7 days. A teďka už je to 6. den. Aha. Já si kámo myslím, že... Sakra. Tady se děje něco hodně špatně. Počkej, kámo. No to je hodně. Proč je otevřena Johnová? Jestli celou dobu viděl mě, jako Kukyho místo mě, tak to je dost divný, jak ti to mohl mozek. Takže naposledy. Mozek tak napojit. Mám kámo fakt, můžu ti věřit, že si teďka ze mě neděláte srandu, že tady nikde ano, není. Šáni si na mě klidně. Já vím, že seš real, to chápu, ale jako fakt se divím, že teďka já to nechápu, to je jedno. Hele, tak v tom případě ho asi musíme najít, že? Tak jdeme hledat, už tady držujeme. Kámo, ale počkej. Pořád celou proč je tady v Johnově kanceláři zase tady tohle? Počkej, bylo to tu? No nebylo, ty tady má být normálně okno a ulice. Tady má být normálně okno a ulice, počkej. Já mám tu tohle u sebe. Pojď. Kámo! Dobrá, kámo! Ty jsi viděl taky? Kámo! Kámo, počkej, ty jsi viděl taky? WTF! Viděl jsi taky? Jak to, že byla reálná? Viděl jsi taky? Jo. Tak tohle se nikdy nestalo. Tohle si celou dobu viděl ty? Ano. Já si srandu? Kuky si právě vždycky myslel, že jsem prostě blázen. Kámo, a to nemáš strach? Já mi už se to stalo tolikrát. Ty vole. A koukej tady. Hej, neříkej mi, že tohle je John. Toho to byl nejhnusnější pohled na světě, kámo. No hej, já tohle zažívám teďka prakticky těch celých 6 dní. Reálně. Kámo, jak to zvládáš? Já už ani nevím. Ty vole. Pojďme najít Kukyho. Hele, počkej, tady nějaká bedna. Lopata? Lopata. Tak to se určitě bude hodit. Jo. Můžeš třeba vzít přes hlavu, nebo něco, já nevím. Ne, to riskovat nebudu. Hodí se teď všechno, no. Já jsem vždycky v takovém strachu, když vidím, že na to fakt nemám odvahu. Jasně. Kámo, počkej! Wow. Já jsem se do toho lokru! No. Tady mě musela vidět. Co to bylo, sakra? A takhle? Snad je čisto...
Já zkusím vyjít ven. Kámo, snad tady nikde není. Kámo, ty máš to největší štěstí. Jak taky jsi to viděl, jak se přede mě, ono se přede mě, kámo, portla. Já to tomu bylo, fakt nerozumím. To bylo divný. Jak to, že ti... Já nevím. Nehraj si jen tak s náma náhodou? Já jsem, kámo, ale ani nevíš, jak jsem strašně rád, že už uvidíš taky. Já už jsem si fakt myslel, že patřím do psychiatrie. No, počkej, tam patřím já, kámo. O, kámo, co tohle je? No tak toho se drž dál, já s těmahle věcma no, už ze všech sérií nemám dobrý zkušenosti. V Piggy jsem na to šlápl, pak jsem ho mdl. Kámo, počkej, ale tohle je jak kdyby studna. Úplně studna z toho lesa. Já jsem měl i vidinu jak kdyby toho, takového toho lesa. Jo? No, a, akorát jakoby ta studna byla nekonečná, že to bylo jak kdyby do voidu. Tady tohle má normálně vodu, to tak vypadá. Kámo! Neskočí za náma? Pojď dál, pojď dál. Jdem pryč, počkej, pojď sem. Opatrně na ten osnatý drát, neřízneš. Oh, kamo, co to je za nápis? You're next. Jseš další na řadě. Když bych to měl jako přeložit. Kamo, tady počítač nějaký. Tady tenhle stůl reálně vypadá jak stůl, který já mám sám doma normálně. A tady zas medvídek. Mě taky, kam, to je divný. Hej, ale tohle je docela creepy, co tady dělá medvídek jako takhle, prostě jak kdyby tady byl nějaký dítě. Že? No je, no, ale to je teďka úplně jedno, spíš, že jestli tady je nějaký dítě nebo tak, že jo. No možná si to sbírá sama, wow, přece kámo. Spadla tam jak byla malá, že? Ale to je pravda, že by to bylo její? No. Koukej, tady je taky nějaký kamarád. Trefím lidi na stream, Samara. Aha. Okej. Okay. Každopádně čum, tam je nějaký jak kdyby to. Taky mrtvola v té v rakvi prostě náražená. Oh, ty vole, nepravá, kámo. Čet se tady. Wow, kámo, mám jsem spadl. Pojď sem. A radši já hlídám záda, aby se nikde tady neobjevila. Aby kámo, jsme tam nespadli. Kámo, tam se nedívej, počkej, tam se radši nebudu dívat. Hlídej záda, aby nikam, aby nebyla za náma. A já se tam jenom rychle podívám. Kámo, to je fakt, to je kámo až do voidu normálně. To je fakt úplně. Světa, jo? No ty přesně, tak jsem viděl tu studnu jakoby v těch svých, jako já nevím, co, jak to mám ani nazvat, noční můry, iluze, já nevím prostě. A v tom jsem jak kdyby takhle viděl tu studnu. Co je tady? Možná to něco takového bylo. No? A tady je Piggy zas. What the fuck? Piggy? Kámo, tohle je nějaký divný crossover všech sérií, to je horší jak Avengers. Co tady budem prostě? Co to je? Počkej. Tady, co tady dělá? No já mám tu lopatu a dívej, tady je kvársek kdyby. Počkej, Hej, můžu ti dát trošku? Budeš svítit? Slyšíš to? Jo, kámo, tam jsou nějaký dveře, nějaký počkej. Čudlík. Jo, počkej, svít mi. Kámo, prosím, yes. Tak teď. Vidíš, dobrý? Jo. Dveře! Dveře, yes! Kámo, to je výtah! To je výtah! No. Ten počkej, to vypadá fakt jak výtah z našeho kanclu, pojď, dělej. Počkej, ty tomu věří, že to pojede, jo? Já to zkusím. Kámo, on jede! Co? My jedem dolů. Nevím kam jedem, ale snad někam jedem. Ale já se bojím, že spadne. Snad ne. Doufám, kámo, tohle byl asi hodně špatný spontánní nápad, ale tak doufejme, že je v pohodě. Dobrý. Kámo, mě zajímá, kam nás to sakra doveze. Hele, už to dojelo. Doufám. Tak. Ale dojeli jsme v pohodě, že? Kámo, my jsme fakt dole v přízemí. My jsme fakt to? Normálně, jak kdyby jsme vyjeli z kanclu. Tam tak nechutně se tam ulevilo, všechno, kámo. A tady... No ne asi. A dokonce cítím, že... Ty vole, ten kyslík, cítíš to, kámo. No ne asi. Ty vado. Ale teďka máme ten problém. Já jakoby... jsem celou dobu přespal u Kukio a když teďka nevíme teda kde je. Proč? Tak no mě vykradli barák. Víš jak je to u mě na ulici prostě a já... Počkej, tebe vykradli barák? Jo, mám tam prostě takže vylámaný skla. Nic? No jako můžem tam jít aspoň třeba jestli chceš pro nějaký peníze, já tam mám peněženku a věci. Jako jes, ale nejdřív bysme měli zajít na policii, ne? No taky jsem nad tím přemýšlel, jenže... kámo, my ani nevím jestli tady to všechno co vidíme je jako realita, že jo? Jako pravda, aby nás nezavřeli potom ještě do psychiatrie nebo něco takového, potom všem to je já. Pravda, to je blbé no. Jako, radši jdeme domů a reálně si myslím, že tohle bychom měli jako vyřešit mezi sebou. A máš tam nějaký peníze? Já doufám, že ještě furt jo, kámo. No dobrý, tak tam zajdem a kámo. Jdem. Tak jo, počkej, nevypadá zrovna. Kámo, počkej. Ten barák je úplně v pořádku. Počkej, já zamču. To si děláš srandu. Ale já ti přísám, že jsem měl moje vymlácený v okna a měl jsem tady rozházený všechno a totálně, to bylo tady úplně na ruby ten barák. No, to si mě bez tak vidí něco jako se mnou, co? Hej, kámo, teď mi to všechno dochází, to je docela možný.
No tím pádem jenom dobrý zprávy pro nás. Tak se tady posaď, uděj si pohodlí, no, buď tady jako doma. Výtaček, jako pěkný baráček. Fakt, tak za fakt novinářský peníze nic lepšího neseženeš, no. Ale akorát ta ulice je hrozně špatná, tady ty lidi furt kradou a všechno, tady je to hrozně. Ale hele, říkám, hele, máš tady telku, klidně se prostě uvelep, uděj si pohodlí. Bohužel nic jiného než gauč ti asi nemůžu poskytnout, takže... V pohodě, že tak se natáhnu, jo? OK, tak se mě dobře. Já jsem tak rád, že jsme konečně doma. Já taky, tak se dobře vyspí a snad ráno to nějak vyřešíme všechno tady tohle. Najdem Kukio, nějak zkusíme prostě to s těma policajtama třeba pořešit a všechno. Jo. OK, tak zatím dobrou. Tak zatím. Čus, čus. Tak jo. Co to je za zvuk? A tak asi nevypl televizi. Kolik je? Ataku? Ataku? Proč si nechal zapnout televizi? Co to je? Ne, počkej. To je ta kazeta, co? To je ta studna z té vidiny, sakra. Ne. Kuky, co? Ty jsi tady? Kámo, čau. Halo, Kuky? Hej. Ty mě nevidíš? Halo. On je jak němej, sakra, co tohle je? Ataku, ty mě vidíš, jo? Ataku, hej, kámo. Hej, tak. Borci, já tady nechci být sám, co se to děje? Co tohle sakra je? A co to je? Oh.